Tak děkuji, děkuji určitě. Dobrý večer. Zaujalo mě, a bylo to i v českých médiích, v Manchesteru otevřeli takový nový bar, který je jako úplně jiný, než je dneska zvykem. Vychází z nějakého japonského vzoru z období druhé světové války a má řadu takových omezení, nesmí se tam křičet, nemusíte tam chodit jaksi vyloženě v šatech, ale zase tam nemůžete jít úplně v triku. Je takovej konzervativní, ale ne úplně totálně a hodně. Ale jedna z věcí, která tam je, je, že muži nesmí oslovit ženy. Vůbec. A je tam dokonce návod, pokud ten muž otravuje, tak ať ty ženy zvednou bradu, to je asi signál personálu, nebo co, že jí otravujete. A naopak ženy můžou požádat obsluhu, aby jim představila některýho z těch mužů, když o něj mají zájem. No tak jsou typy mužů, který když nemůžou promluvit, tak jsou k ničemu. Jako něco o tom vím. Diskriminace jako prase.